Namaste, já tady vítám všechny ty, kteří mají slunce v kozorohu, měsíc v kozorohu, anebo ascendent v kozorohu a v siderickém nekválním zvěrokruhu. A pojďme se podívat na to, co bude tím gro pro vás v roce 2018. Pokud chcete vědět, co můžete od tohoto taroskopu očekávat, můžete si pustit taroskop z roku 2017, abyste si porovnali, co se ve vašem životě stalo, co řekly karty, jakým způsobem se vyjadřovaly, abyste to lépe pochopili, jakým způsobem budou pro vás pracovat v roce 2018. Tak, vykládám tady z tarotu pana Rohlíčka, mám tady po ruce karty jak nahoře, tak dole Anděle Hvězdného Avalonu a uvidím, které karty všechny použiju. Chodí chvíli míchat. Tak. Jdeme na to. Tak, když se dívám do vašeho osudu, vnímám tady zásadní změnu ohledně práce, která by mohla přijít v období jara, březen, duben. Můžou se vám tam vymknout trošičku věci z kontroly. Obecně se dá říct, že od počátku roku 2018 do jarního období se to tak trošičku neodvíjí podle vašich představ. Je vidět, že tady potřebujete zamakat, abyste si vydělali nějaké penízky a dali věci do pořádku, zejména po papírových věcech, po papírové stránce. Je tady podpis nějaké smlouvy, ale přijde mi, že se něco zvrtne na vaší straně. Je tady nedostatek síly nebo nedostatek energie, je tady vliv jiných lidí a z toho přichází potom určité změny. Změny přichází hlavně doma a může se tam někdo vštípit do toho vašeho domova nebo vy se můžete od něj nějakým způsobem odseknout. Je tady vliv někoho jiného na klid a štěstí ve vašem domově a to vaše odseknutí může být s tím, že se budete koncentrovat na práci, ale zdá se, že kolem toho jara vám dochází takový pozitivní náhled na věci, na situace a proto se tady něco zvrtává kolem té práce. Najednou vám přijde, že toho máte úplně nad hlavu. A hrají tady roli, pokud jste ženatí, manželka a dítě, kteří jsou jako písek ve vašem pracovním soukolí. A proto tady musí nastat nějaká velká změna, respektive změna, něco se musí zakončit a vy si budete muset dělat tak trošičku představu o tom, jak dál. Vnímám tady také rozchod nebo rozvod, protože tadyhle už vnímám zase pro změnu osamocení, jsem na věci sám, jsem ve stresu, mám nějaké iluze, potřebuju se poprat s věcmi a záležitostmi a pak jsou tady děti v péči matky, v případě, že jste žena v péči ženské osoby. Když se podíváme, jak to bude vypadat v letním období, jsou tady nějaké finance, za kterými jdete, potřebujete si vylepšit svoji finanční situaci, ale přesto v klíčový moment dáte ruce do kapes a budete doufat, že se věci nějak urovnají sami.
nevím proč. A jsou tady kratší cesty, které za těmi penězmi vykonáte a pak by se věci mohly obrátit ve váš prospěch. Je tady uklidnění, sklidnění záležitostí, je tu ochota vidět věci tak, jak jsou, je tu ochota zabojovat a znovu se mi tady ukazuje na pracovní záležitosti, na pracovní posun. Co se týká vztahu, je tady výrazné ochladnutí, hledání radosti v tom vztahu. Ukazuje se tady pro změnu hodně na mužské osoby, mužské energie, které se tady v kartách kupí. Jeden muž, který by mohl přinést nějakou hojnost, druhý muž, který by mohl přinést radost, ale ty dva vztahy jdou proti sobě a vytváří nátlak, takže pak je tady volba vlastního směru, kdy si dám svoje věci do pořádku a chodí mi s původním partnerem nebo s původním manželem nebo s původní rodinou. Je tu nahlédnutí nějaké skryté lásky, ale v každém případě je tady pořád cítit velký tlak na vás, který způsobuje únavu. Když se podíváme do období podzima, rezignace a odpoutání. Nějaké cesty, hledání lásky pořád. Je tady vidět, že se potřebujete odpoutat od toho, co bylo, přestože vnitřně víte, jak ty věci ve vašem životě fungují, nefungují. Chcete ještě něco promyslet? Týká se to zase toho vztahu, takže vy tam, i když se odpoutáváte, pořád myslíte na zadní kolečka. Co by, kdyby. To vám bere radost, takže tam přichází často rozmrzelost. Žijete si na vlastní planetce a sníte si o lásce, kterou vám někdo ukradl. V každém případě ta láska tady může přicházet od některého ze zemských znamení. Chodí mi, že budete muset udělat takový větší skok, možná přestěhování. Jsou tady dvě královny, královna mečů, královna pentaklů, takže může to být, že se přestěhujete ke kamarádce do města, nebo že ji navštívíte, která by vám měla vlít krev do žil a také se tam objevuje jaký rytíř z kalichu, který může zamávat trošičku vašemi emocemi. Neříkám, že to musí být nutně láska, ale konec konců i v této spojitosti by láska nějaká mohla přijít. Pak je tady to, že se odpoutávám od té minulosti, já už vnitřně vím, co chci, takže měním svůj směr, vyřeším svoje problémy, starosti, zakončím trápení a rozhodnu se pro nějaký nový vztah, který je ale s onou kamarádkou nebo s onou ženou, která je pro mě důležitá. Žiju nějaký čas ve třech, možná, že kamarádka má svého přítele nebo manžela, takže je to o životě pod střechou někoho jiného, nebo o pobývání pod střechou někoho jiného. Je tady vítající energie, co se týká i té zimy. Je vidět, že se tam změní trošičku vaše energie, vylepší se hodně pracovní energie, takže od toho, jak to bylo na začátku roku zvrtnuté, se to hodně, hodně vylepšuje. Je tady také to, že čekáte na nějaké rychlé zprávy, informace, abyste mohli udělat nový začátek. Chcete to udělat, protože se máte rádi, cítíte se trošičku vyřazeni, ale konáte tu na sebe trošičku podvod, jako kdybyste měli být víc trpěliví a počkat si na příhodnější okamžik. Ukazuje se tady na matku odloučenou od dítěte, která se s ním chce opět spojit, ale minulost je nějakým způsobem nevratná a vy se tu stavíte do pozice konkurenta. Zdá se, že ty karty chtějí pro ten rok 2018 říct, že to nejdůležitější je, že i když se odloučíte od toho, koho máte rádi, můžete mu dočasně nechat uzdu, aby řídil situaci. Vy se zatím zařídíte, půjdete skrze nějaká provizoria,
na konci roku to vypadá, že je ten správný čas udělat ten krok, ale máte si počkat zřejmě do prvních měsíců roku 2019, jinak to bude podvod, který uděláte sami na sobě. Potřebujete si udělat nějakou finanční jistotu. Netlačte moc na rodinný vztahy, nechte je tak volně. Odpoutávání berte, že je proces, cyklus a že se to vyvrbí tak, jak má. Když si tady vytáhnu kartu z andělů hvězdného Avalonu, aby nám to upřesnil, tak nám tady vychází Azafabiel, který hovoří, že je hodně důležité akcentovat ve svém životě mír. Chceš si vyhodit z kopítka, pak přijmi svůj mandát od andělu hvězdného Avalonu. Tvoř svůj život s dokonalostí a nezapomeň existovat jednoduše. Vypínej, uvolňuj se, vytrvej a urovnej své věci. Prostě zalévej semínka. To je to, co tu říkám, ta trpělivost, to, že se musím odpoutat, uvolnit, vytrvat. Takže žádná překotná rozhodnutí, nechat věci dít se, prodýchávat si je a tak. Když se podíváme na to, co tu působí zhora, působí tu duchovní zákon záměru a vy můžete dávat dobře míněné rady všem okolo. Všem okolo to může líst krkem, nicméně vede to k převrácení ideje, k převrácení vašeho původního záměru a výsledkem jste vy sami. To znamená, zaměřte se v roce 2018 jenom na sebe a uvědomte si, že převrácení ideje ve vašem životě má svůj hluboký smysl, protože je to záměr, který jde z hůry. Dobře míněná rada, to je něco, co vám může přijít, tak dobře naslouchejte. No a my se uvidíme třeba příští rok v dalším taroskopu. Namaste. Mm-hmm.